krásné ráno i ode mne, tak já vám bohužel odpověď na soutěžní otázku neprozradím, za to vím, co je nového, pojďme se na to podívat. Postrach žen a dívek na Moravě byl nejspíš dopaden. Kriminalisté včera vyslýchali muže, který má mít na svědomí 5 znásilnění nebo pokusů o ně, zatím ho ale neobvinili. Ceny zájezdů do Řecka rapidně klesají. Červnové pobyty jsou téměř o 17% levnější než před rokem. Zájem přesto v posledních dnech stále klesá. V Praze začala dlouho očekávaná stavba dalších stanic metra z trasy A. Nová část bude dlouhá přes 6 kilometrů a povede ze stanice Davidská až před nemocnici Motol. Bělorusko přiznalo dluhy vůči ruskému monopolnímu vývozci zemního plynu Gazprom a je připraveno vyrovnat je co nejdříve. Rozhodnutí zřejmě předcházelo přiznání Gazpromu, že Minsku dluží za tranzit suroviny, což firma dosud popírala.